fan han var. Je vlevo, jo. Vypadaj pěkně, no. Ano, a pojď. Pojďte dopředu. Kafe bubajs, doplní. Peníze ti nedám. Tak.
Che asso! Kolika tam je Luka? Devátá. Tady jsme taky mohli dostat i góla, kamaráde. Jo. Čka byla. A David tam pracoval. To je dobrý. Ale to jsem dělal tam, dátičky. Mi vyhrá krásk. Ty kráso. To se poseru. No, dejvať, ty zase tu trhnu hlavu, ty vole. Žádná večeře, nic nebude. Dobře to tam vytáhl.
No to je jeho tohleto, ale jako musí dávat goly se do toho prostě. Tady dostal krásný pasnik. On dal to tu kartičku do zádu. Samé odpočince. Kupi, ale teď na to musí být gol, ty vole. To jsme k piči, ty vole. No a vidíš. Proti, ty vole, no proto. Proti, proto. Jde mi dál. Že nemám vlasy. Krásně. No vidíš, pojď levou. Ráz. Sara,
Promiň. Mně se neomlouvej. Pane, prosím, Bůh. Tady divák. Zabr. To má. Ale jo, tam držel. Ty vole, zase ne. Prásk! Ty vole, zase ne. To kupnu do hlavy málem. No tak koupil slabý, to nemůžu se fajně pozitivit. Ty vole, on to prostě to... On to nic tam dostane, a tam není dobře za to. Cukr tam mám. Protože já jsem nikdy nevěděl. Takže tam jo, tak jdu točit, no. Tady bych tam došel pro něj. Sladíš pupí? Tři, jo.